Místo evropských patriotů ruští, tak označil v partii Plus minister dopravy Martin Kupka novou frakci v Evropském parlamentu, která vzniká kolem hnutí ANO. Její součástí je i strana maďarského premiéra Viktora Orbána, který před 2 dny navštívil ruského prezidenta Vladimíra Putina. Podle místopředsedy poslaneckého klubu hnutí ANO Patrika Nachera ale návštěva státníků nemá se směřováním frakce nic společného. Postoj k válce na Ukrajině bude v Evropském parlamentu hlavním tématem dalších 5 let. Orbánova návštěva Ruska ovlivní směřování nově vznikající frakce. Slova ministra dopravy Kupky. Ta frakce nepochybně se bude muset zabývat tím, jak se k tomu postaví. A opravdu to vypadá tak, že jsou to spíš ruští patrioti než evropští patrioti. Všichni kromě 5koalice mají nějakou nedemokratickou nálepku. Proruští, dezoláti, náckové teďka, jo, nacisti a podobně. Poslanec Patrik Nacher prohlásil, že Orbán udal směřování frakce zejména tím, že před moskevskou návštěvou Putina navštívil ukrajinského prezidenta Zelenského. To, že jsme s někým ve frakci, neznamená, že souhlasíme se vším, co on dělá v té domácí politice. Dáváte dohromady v tuto chvíli frakci, která s takto extrémním pohledem se nepochybně bude v následujících letech prezentovat na evropské půdě. Podle politologa Lukáše Valeše Orbánova návštěva Putina směřování frakce patriotů pro Evropu neovlivní. Stojí si za tím, že tlak na vyvěšení mírových praporů má po 2,5 letech nekončících bojů smysl. Ty současné jednoznačné snahy podpory války z obou stran nikam nevedou. Bohužel spíš nahrávají Rusku, které v té válce prokazatelně úspěšnější a hrozí dobytí celé Doněcké oblasti. Když vidíme Viktora Orbána, jakým způsobem řídí Maďarsko a to, jak postupně se odlupují pro ruské strany, Andrej Babiš určuje politiku hnutí ANO, Patrik Nacher na ní nemá naprosto žádný vliv, tak já nevím, kde ten rozpor vidí. Já chápu, že on osobně nechce být takto vnímán. Vedle Česka a Maďarska je frakce Patrioti pro Evropu zastoupena také Rakouskem, Belgií, Nizozemskem, Portugalskem a Španělskem. Společně chtějí bojovat proti nelegální migraci a Green Dealu. Jakub Kokoška, CNN, Prima News.